Takže první dovolte, abychom se vám představili. Mé jméno je Denisa Vilhelmová, kolegyně Marťa Kovařová. Jsme studentky třetího ročníku informačních studií se zaměřením na knihovnictví. Je to teda oddělení informační vědy Ústavu informatiky Slezské univerzity v Opavě. S námi v projektu tedy spolupracují ještě další čtyři kolegové, kteří bohužel nemohli dojet. Jsou to tedy taky studenti stejného oboru. Přijeli jsme sem dneska prezentovat projekt NABNAK, což je vlastně zkrátka pro název nápovědy pro Národní knihovnu. Primárním cílem našeho projektu je tvorba audiovizuálních tutoriálů pro vybrané služby a některé licencované elektronické informační zdroje Národní knihovny. Sekundárním cílem nebo vedlejším takovým cílem je prezentace našeho oddělení informační vědy a zvýšení tak podvědomí, které stále ještě moc lidí teda nemá, co děláme v Opavě a čím se zabýváme, o tom, jaké se vyučují předměty a podobně. Takže když bych měla přejít k historii našeho projektu. Náš projekt vznikl, úplně první taková myšlenka tohoto projektu vznikla při předmětu informační služby knihoven, jejímž garantem je magistra Anna Janíková. Poté, když teda Národní knihovna zhlédla tyhle videa, tak usoudili, nebo si myslí, že by bylo vhodné, aby měli, jak kdyby oni taky, takové videa, které pomůžou uživatelům k vlastně, aby se naučili s databázemi. Ještě bych teda přešla k tomu, vlastně, že Národní knihovna nás teda oslovila s tím, že by chtěla vlastně tyto audiovizuální tutoriály. A zároveň působí Národní knihovna jako tedy zadavatel a jako kontrolor a postupně vlastně dává připomínky k těmto videím. Cílovou skupinou našeho projektu jsou samozřejmě uživatelé, kteří pracují s katalogem nebo s licencovanými elektronickými informačními zdroji Národní knihovny. Pokud jde o partnery a sponzory našeho projektu, takže v první řadě to je určitě teda Národní knihovna, jak jsem řekla, a potom je to vlastně firma Blueberry Software, která nám poskytla vlastně svůj software pro vytváření těchto tutoriálů. Mám je slyšet? Tak já vám povím něco o technologiích, které využíváme. Každý člen našeho týmu využívá svůj vlastní notebook. Zároveň pracujeme, jak už Denča zmiňovala, s programem BB Flashback Pro, který dodává firma Blueberry Software. V rámci toho, že vlastně nemáme k dispozici žádné peníze na tento projekt, tak jsme se dohodli s touto firmou, že nám výměnou za to, že budeme propagovat vlastně značku na stránkách naší fakulty, tak nám nabídli k dispozici licenci zdarma. Takže každý člen našeho týmu má na svém notebooku nainstalovaný tenhle software a může s ním tedy zdarma pracovat. V rámci kontroly, aby si Národní knihovna mohla kontrolovat ty výstupy, tak používáme SugarSync. Dalším takovým technologickou poznámkou zmínka o Facebooku, používáme skupiny. Zase jako osvědčilo se nám to, ale jsou tam takové menší nedostatky, které řešíme třeba tím, že věci, které je potřeba mít přehledně, tak se snažím třeba pro ostatní členy týmu zveřejňovat na svých stránkách, aby měli k dispozici přehledy o tom, které videa máme, které nás čekají,
Zase prostě jsou to věci, které řešíme za pochodu. Tak dneska mi to někde poslouchá. Samozřejmě s projektem vznikají vždycky nějaká rizika. Snažíme se eliminovat. Hlavním rizikem našeho projektu je asi kvalita těch audiovizuálních tutoriálů. To se snažíme řešit hlavně tím, že jsme si nastavili určitá kritéria, snažíme se dodržovat. Vždycky, když nějaký výstup vznikne, nahrajeme nějaké video, tak si jako tým buď dohodneme schůzku a řešíme to, jestli je to tak, jak to má správně být, nebo zase přes Facebook skupiny. Další takový level té kontroly je náš garant, který zkontroluje, jestli ta videa odpovídají. A třetí taková pojistka pro tu kvalitu je samozřejmě Národní knihovna, zástupce Národní knihovny. Další riziko třeba neplnění časového plánu, tak snažíme se, aby to v rámci té skupiny toho projektu fungovalo plynule, abychom nezatěžovali moc jednotlivé členy toho týmu, snažíme se komunikovat takový ten základ. Další velké riziko je nezájem uživatelů Národní knihovny a samozřejmě Národní knihovny jako samotné. Jak jsem říkala, snažíme se s nimi komunikovat průběžně, aby se nestalo, že budeme mít nějaké výstupy, které potom nebudou odpovídat tomu, co oni po nás chtěli. Nezájem uživatelů si snažíme trošku eliminovat tím, že do tutoriálu budeme vkládat hudbu, bude to pod licencí Creative Commons, a aby to pro ty uživatele bylo také pozitivní. Samozřejmě, aby ta videa nebyla moc dlouhá, zase nemůžou u toho usnout. Tak. Co se týče udržitelnosti našeho projektu, tak ta trvalá hodnota je v tom, že audiovizuální tutoriály budou vyvěšeny na stránkách té Národní knihovny. Pokud bude Národní knihovna mít nějaké nové požadavky, nebo třeba databáze vlastně mění své rozhraní, nebo Národní knihovna zpřístupňuje nové licence, tak všechny tyhle věci můžeme řešit třeba v rámci fáze, která teď probíhá vlastně u toho projektu, tak to můžeme řešit my jako členové toho týmu, ale v rámci toho, že tenhle projekt vznikl pod předmětem terénní projekt, tak samozřejmě můžou i jiní studenti na tom pracovat dále. Ty původní verze máme uložené v tom formátu BB Flashback Pro, takže kdyby se změnilo třeba to rozhraní nebo databáze získala nové nástroje, tak je to možné změnit a samozřejmě takhle fungovat s tou Národní knihovnou, tak aby to bylo vždycky aktuální. Tak, teď něco ke klíčovým aktivitám, co vlastně v tom projektu děláme. První klíčová aktivita, tak samozřejmě jak vznikl ten projekt jako takový, to znamená na předmětu, na víkendovém pobytu, terénní projekt. Vytvořili jsme tým, rozdělili jsme si ty úlohy, stanovili jsme si, o co vlastně půjde, jak jste viděli logo a vytvořili jsme název. Tak, dále proběhlo školení. Členové týmu se samozřejmě museli naučit v tom programu BB Flashback Pro pracovat. A zároveň proběhlo i stanovení těch kritérií, abychom věděli, aby to bylo jednotné, abychom měli jednak ten styl a jednak, aby ty výstupy byly kvalitní tak, jak potřebujeme. Řešili jsme takové detaily, jako třeba písmo, aby bylo velikostně správně a podobně. A samozřejmě asi nejdůležitější klíčová aktivita jsou samotné ty tutoriály, ta jejich tvorba. Řeší to každý člen toho týmu, všichni vytváří ty tutoriály. Každý řeší teda jiný a funguje to vlastně jak v první, tak v druhé fázi toho projektu je vytváříme. Tak, kontrolu kvality tu už jsem zmiňovala, jednak v rámci týmu, jednak ze strany Národní knihovny je to hodně, hodně důležitá věc.
Aktuálně teď v druhé fázi řešíme spot, protože, jak Denča zmiňovala, budeme se snažit trošku i propagovat naše oddělení. To znamená, že na konci každého tutoriálu bude kratičký několika vteřinový spot, kde bude takové ty základní informace, to znamená naše logo, jak se jmenujeme, a potom odkaz na stránky, které budou vznikat pro propagaci našeho oddělení. Kompletace, to znamená jednak ty tutoriály jako takové, potom hudba a spot na konci, tak všechno tohle dáváme dohromady, nebo tedy čeká nás to na konci druhé fáze, to znamená, teď vytváříme spot, takže v nejbližších měsících budeme vytvářet celkově ty videa, které doufáme, že dopadnou dobře a Národní knihovna bude spokojená. Výstupy budou v maximální kvalitě, kterou nám ten program dovolí. Budou předány Národní knihovně a ta potom s těmi výstupy může nakládat teoreticky, jak chce, ale samozřejmě ten primární účel je, aby pomohla těm uživatelům, aby se naučili s těmi zdroji pracovat. Tak, abyste viděli, co vlastně, o čem jsme celou dobu mluvili, tak následuje malá ukázka. Já jenom teda zmíním, že není v tak úplně dobré kvalitě, protože v rámci toho, že ten výstup kontroluje Národní knihovna, tak my průběžně to dáváme na SugarSync a tam je omezení velikosti toho souboru, takže jsme museli trošku snížit kvalitu pro tu kontrolu. To znamená, bude to asi minutové video v trošku horší kvalitě. Můžete ještě představit, že bude hudba. Můžete zpívat do toho. Radši ne. Děkujeme za pozornost.